Dobrý večer, přátelé. Doufám, že nejsem jediný, kdo se na sebe dívá v tuhle chvíli, ale vypadá to, že zatím jo. Tady se mi zobrazuje, že se mi tady zobrazí komentáře. Zatím se žádné nezobrazují, ale to nevadí. To nevadí. Já mám spoustu kaše připravené, než začnu opravdu s tím důležitým. Zde v tomto notesu je 12 písní, které jsem slíbil, že vám dnes odtajním, které jste si vyhlasovali. Ahoj, Alice. Ahoj, Alice. Ahoj, Anamor. No, panečku, to dneska máme takové vznešené. Ahoj, Lenko. Bezvadný, takže už nejsem sám, už jsem méně nervózní, už jsme v jakési společnosti. Jo, a ještě ahoj, ahoj, ahoj všichni. Přátelé, já jsem se taky rozhodl, že tu první píseň, která zvítězila vlastně, jo, v celém klání, tak vám zahraju. Live, jo, vlastně živě. A mám k tomu kytaru, jo. Mám k tomu... Já už jsem myslel, že dneska budu víc v pohodě, jo, takový uvolněný a to, ale ne zatím. Je ahoj, Zdarec. Pozdravujeme z Floridy. Hi, hi, I'm Thomas and I have songs. Yes. No a tak dále. Počkejte, podívejte se. Nejhorší je ještě, jo, vedle z obýváku. Já slyším, jak se mi směje moje žena smoutkyní. No, takže ahoj, zdravím vás všechny, kteří píšete ahoj, čau, nazdar a tak dále. Jsem s ní, ano, líbo, za chvíli to bude, ale my, jo, jak to ve správných hitparádách bývá, začneme od místa 12. Jste připraveni? Martinka tě žere. Jo? A, já myslím, že to je komár. A ona je to Martinka. Přátelé, tady někdo píše i anglicky. Remember these words and this language. OK, OK, yes. Zdravý Třinec. Ano, ano, tam jsem, nedávno jsem tam byl, je to 3 dny zpátky. Jeli jsme tam vlakem, já jsem to ve včerejším blogísku, jo, v Tomáškově drbátku jsem to zmiňoval. Jeli jsme vlakem s dcerou, protože D1, že jo, to se nedá používat. Kdo si vtipně poznamenal, že se vlastně ty drahé dálniční známky stávají jakousi parkovací kartou, ale to už je příliš mnoho slov. Pojďme k 12. místu. Jo, já mám odposlouchaný ty hitparády z rádia. Na 12. místě, přátelé, se umístila píseň. Vy mě zdravíte, vy nejste napnutý. Na 12. místě se umístila píseň Přeju ti. Grüß auch aus Bayern. Aha, tak dneska to máme hodně international. It's good. 11. místo, jo, 11. místo, přátelé, je píseň velmi stará, je to opravdu velmi stará píseň a je to píseň Až. Kde máš brýle? Kde máš, já si budu, tak, dobře, budeme si povídat. Máš super vlasy, děkuju, děkuju. To dělal vlastně máma s tátou. Úplně jiný hlas jako z filmu. Je to pěkné. Děkuju, jakože v tom filmu nebyl pěkný ten hlas. Jo, zdravím z Lužné, já vás zdravím, Ivanko, do Lužné. Vrbno pod Praděnem, podívejte se, Dexter Holland a bydlí ve Vrbnu pod Praděnem. To je zajímavý. Už zpívej, musím do práce. Jiřinko, musíš do práce, teďkom, v pátek, takhle večer. Hustý, jsme velmi napjatý, bezvadný. Takže ano, ano, pojďme se vrátit, teď jsme se tady, nechcete se naklonovat. No, já trpím velkou náklonností opravdu, takže si myslím, že se to často, že se to brzo stane. Hezký večer, kde to si na terase? Prosím pěkně, Lucie, toto je terasa našeho bytu. Jo, a vlastně ve slunečném počasí zde trávíme většinu času. Chtěla bych tvé korálky. To jsem skoupil dneska. No. Taky pěkně mám z toho radost velkou. No. Přeju ti je bomba. Ano, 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 ano. S těma bombama opatrně dneska, jo. Čau, Tome, za pár týdnů rodím. No ježíš, pozdravuj, pozdravuj, pozdravuj. To bude krásný, je to nejlepší na světě, fakt. Tak já teda nevím, ženský to má jiný, jo, než chlapy, ale myslím si, že to je jako pro ně ještě hezčí. Jako, víte, jak to myslím, no. Já už nevím, jak myslím. Ahoj, zdravíme s Kačenkou. Dobře, Kačenko, Iveto, ale my se musíme posunout dál, protože kola hitparády se neúprosně otáčejí a my se nyní dostáváme k místu 10. Přátelé, na 10. místě se octla píseň s názvem Sem. Sem, sem, ano, sem taky zazní na koncertech Recyklus Tour. Ahoj, Tome. Ahoj, Hanko.
z ostrova, tam jsme taky hráli, to bylo krásný, Žaneto, pamatuješ? To byly časy. Máš pěkné triko, ano. Děkuju, hele, vy jste dneska hodní, hodně hodní, jo, že prostě chválíte člověka, já vás vidět, tak vás taky uchválím. Je Budhovi korál, no těžko říct, jestli jsou přímo jeho, on už dost starý právě, takže to si myslím, že to by nevydržel jen tak nějaký korál. Ale pojďme dál, pojďme k místu devátému, protože vidím, že roste napětí ve vás. Marie aspoň kousek, no Dextre, nech se překvapit, jak to bude, jo. Protože jsme teďkom se přenastavujeme na deváté místo. Přátelé, na deváté příčce se objevila píseň, a to pro mě musím říct překvapivě, píseň Noé. Je to bezvadné, mám z toho radost, protože jsou tam samé písně, které mám rád. Nazdárek, salut Tom. Nus, to je jazyk nějaký cizí hodně pro mě, jo. Takovýhle písmena. Sáro, kde nakupuješ trička? To je různý, jo. Teďkom zrovna, ale spíš nakupuju trička tam, kde vím, že to třeba nešijou děti někde prstama a v nich zaražený jehly a tak. Takže takovýhle trička si teď kupuju, jo. Marie, prosím, zahraj, ano, to víte, že já jsem vlastně jakýsi jukebox převlečený za člověka, ale zahraju dnes pouze první píseň. A to je právě otázka, která to bude. Noé je parádní. Ano, Lucie, to máme stejný názor. Noé je super, podívejte se, my si tak rozumíme, já s toho mám velkou radost. Přijet zahrát do Slušovic. No, to by se slušelo, jak by řekl, promiňte, klasik. Yes, Noé. A mě se tady přidává i dokonce jakoby lidi, co, jo, co znám, jakoby, že jsou to lidi, kteří třeba ví, že no nic, to je šílený. Hejte. Už jsem zase nervózní trošku. Ale zbavím se té nervozity tím, že se dostaneme k osmé příčce naší hitparády. Přátelé, a to by nebylo špatný taky, jo, vymyslet název naší hitparády, nebo název tohoto nepravidelně pravidelného pořadu. Ty tam kouříš. Ne, prosím pěkně, tohle je František. No a teď se mi zvrhnul. Zvrhnul se František, no jo. Doufám, že se nezvrhne papež. Tam je Klusová, chceš ano, lásko, prosím tě, dám si kafe. Růženko, můžu kafíčko? Žabí král, nejlepší písnička. No, Veroniko, snad se umístí. Já už to vím, ale jo, můj poker face nic neprozradí. Už jsem říkal to osmý místo? Neříkal, že jo? No, takže přátelé, osmé místo... Osmá příčka, píseň Sibyla. Hodně to rozhodilo mou kytaru, třeba teď, jo. Ježišmarja. No. Jsem vysmíván vlastní rodinou. No, takže, to by byla Sibyla, jo, opravdu to byla spousta energie, že to rozhodilo i mou kytaru. Já si budu teďkom zase tady číst s váma, jo, pořad poklus. No, to není špatné, Dextre, a Dextre hodně přispívá, Dextre je takový velký, výrazný přispívatel. Pozdravím z Košic, děkujem velmi pěkně, Košice mám velice rád, lebo jsem tam rád už několikrát a bylo to pro mě velmi příjemně. A moja mama spravila taky zemňakový šalatík. Sluší ti to dnes. Děkuju. Já chci taky kafíčko. Barboro, není problém. A znáš to, co si člověk neudělá, jak si sám, jo? A nebo se vdát, či oženit, jo? Pak člověk může samozřejmě část svých... Divoký byl oficiál se přidala. Zdravím. To jsou kucí, jo? Já jsem byl třeba v Superstar, jo? Tak jsem tam soutěžil jsem tam s písní Divokého byla. Malování, mám to rád, písničko hodně. Uspáváš dcerku kytarou? No, jedna pořádná rána kytarou a dcerka spí jako dudek. Ne. Uspávám jí pohádkou. Unudím jí svým čtením, monotónním hlasem. Jednou jsem četl pohádku mnoha dětem a snažil jsem se být zábavný. A četl jsem jí asi 2 hodiny, protože jsem měnil hlasy a připadalo to dětem velmi zábavné. Tak už teďkom čtu míň zábavně. Ahoj, Stunisko. Ahoj, Imed Abdalách. Zdravím tě. Děkuji. Máslečná asistentka přinesla kávu. Zamíchám si. No ale, jako musím říct, je to bizarní a zároveň velmi vzrušující.
být tady, jo, vlastně vy jste teďkom všichni, jste u mě doma. Fantastický. Budeš youtuber, no to mám pocit, že jsem trošku youtuber. Tomáš, jo, vidíte to, já jsem zapomněl na tu hitparádu. Přátelé, osmá příčka, ale jak to ve správných hitparádách chodí? Ano, rekapitulace. Na 12. místě se umístila píseň Přeju ti. 11. příčku ovládla píseň Až. Na 10. pozici zůstala píseň Sem. 9. místo obsadila píseň Noe. 8. příčku obsadila píseň Sibyla. A na 7. místě se dozvíme až po přestávce. A přestávku strávím se svými přáteli tady na chatu. Mimochodem, tyhle ty přestávky, já už se vůbec, jak to máte s televizí, jo, já se vůbec nemůžu koukat na televizi, vůbec to nejde, protože tam jsou teďkom, a to vymysleli, nejlepší věc na světě pro ně, jakože reklama před reklamou a pak ještě reklama po reklamě, tudíž se ten reklamní blok opravdu natahuje vlastně na třetinu filmu, jo, a to už je, to už se opravdu, to se nedá, to se nedá. Sem je nádherná, jo, děkuju. Moc hezky se tě poslouchá, zdravím z Floridy. Terezo, pozdravuj na Floridu, to je krásný. Je teplo, ne, teďkom, hodně, nebo ne? Já už taky nic nevím. Pozdravíš mě, Nadbu, zdravím tě. Moc milé, Dito, moc milé, to je hezký. Nic tam nedávaj, kam? Kam nemám nic dávat, Pavlo? Ne, Pavlo, Simono. Jo, to skáče tak rychle, že... Kraviny. Dextre, proč píšeš kraviny? Jakoby, už je to nuda. Pojďme a přátelé, sedmá příčka, jo, skončil reklamní blok, i blok po bloku a blok po bloku bloku. Přátelé, sedmá příčka, píseň. Jo, já vám... Ne, chápete. Do nebe. Jsem... otočením vlastně fotoaparátu. Dusí mě František. To mě baví. Mě taky, Barboro, opravdu, věř, že mě to baví. Hluchá místa, jo, podívejte se, mám úplně rudej krk. To je stres. Stres, ale odbourá káva. Káva s mlékem? Podávána zásadně z lásky. Televize, nejlepší je sdílení v reálu. Ano, jsem... Michale, máš pravdu. Máte pravdu. Máme pravdu. Hanička Kubrichtová, ty kouříš? Jak už bylo řečeno, zde čmoudí Franta. Jo? Sedmý vesmír. Ne, do nebe. Danieli, je mi to líto, ale opravdu, tady je i Tamarko, jestli to čteš, pojď mi zamávat, to mne stíhá. No, tak teď už tady opravdu do toho budem zapletat celou rodinu. Pojďme dál, jsme v půlce naší hitparády. A na 6. místo, tady je velké překvapení, jo, já si sednu dál, abyste viděli, jak gestikuluju, tady je opravdu velké překvapení, protože na 6. místo se vyšplhá píseň, o které jsem si říkal, ta se tam nevyšplhá. A pozor, vyšplhala. Jo, a vyšplhala se tam píseň Nezabudaj na mě v čudnom. Jo, jako nezapomínej, jo. Nezapomínej. Takže to je 6. místo a překvapivá píseň. Aneta se těší na koncert. Dagmar píše, že Franta je zvrhlík, co kouří Tomovi pod nos. I tak se to dá vyjádřit. Co si myslíte o dnešních mladých talentech? Viktorie, myslím si o dnešních mladých talentech samé dobré věci. Který máte na mysli? Jako myslíte pěvecký asi, že? Tak to si myslím, že je to dobře, že jich je hodně. A mohlo by jich být ještě víc, protože mám pocit, že takovou jako oblevičku by jsme potřebovali tady jakoby v té branži. Jo, takový, že mám pocit, že by to mohlo být pak takový stmelený, když to bude mladá parta. Ale to jsou takové vlastně pseudofilozofické keci rudého kluse. My jsme ve škole vždy zpívali písničku Do nebe. Nadbu, to je dobře, protože můžete se školou přijít a píseň, která se umístila na 7. místě naší parády, si můžete zaspívat s náma. Ale teď se pojďme vrátit k příčce 5. Na 5.
Na pátém místě naší hitparády se umístila píseň, která jsem myslel, jo, zase, jak člověk myslí a stejně, jo. Zdravím děti. Zdravím děti. Na pátém místě se objevila píseň, o které jsem si myslel, že bude třeba na čtvrtém místě, ale ona je na pátém místě. Přátelé, na pátém místě se umístila píseň Pocity. Je to skutečně tak. Martina Harvátová mi píše Nečum. Martino, já nevím, jak to mám jinak dělat. Jakoby, jo, protože pak bych vlastně jednak neviděl, kam koukám, a pak bych neviděl, co píšete vy, jo, a ono o tu interakci tak nějak tady kráčí, jo. Já jsem se včera hodně zakecával třeba jakoby v parku a nebylo to úplně ono, protože důležité je to, co se odehrává tady vpravo na mém displeji. Například Hanka Strnadová Jehličková píše, zdravím vás Tomáši, vaše písničky miluju. Já to neumím, to jako, jo, nebo jakoby, dělá to člověku dobře, jo, čechrá to člověka, ale neumím to takhle ještě přijímat. Děkuju, děkuju každopádně moc, jo. Zdravím z Londýna. Hi. Dojeď do Hysel na pivo. Do Hysel. Tak jako zkusím to dát do Google. Jo? Co kde je Hysel? Pocity moje nejoblíbenější. A jsme zpátky u naší parády. Přátelé, začíná to být skutečně napínavé, protože jsme u čtvrtého místa. Na čtvrtém místě zdravím z Kanady. Hele, to je super, to je super. Pojedem světové tour zřejmě. To je krásný, mám z toho radost, ježiš, já mám radost. 2200 se vás dívá. Ah, fantazie. Čtvrté místo, jo, pro všechny z Kanady, z Francie, z Itálie, Polska, Japonska a především od nás z Čech a především od nás ze Slovenska. Čtvrté místo obsadila píseň. Mám z toho radost, protože je to píseň, kterou mám velice rád. Jo? Víte, co jsem říkal. Jež, tak tohle, teď nevím, kde je hranice vlastně té trapnosti. Jo? Pojďme si ji určit, protože myslím si, že to je důležité i v rámci toho recyklusu, že člověk by měl znát jakousi mez. Jo? Mez. Na mezi se schází různí lidé, no nic. A halo z Německa, hele, to je opravdu neuvěřitelný. Zaspíváš pro mě Sibylu, Martino, nemůžu pro tebe zaspívat Sibylu, protože Sibyla byla na osmém místě, jo, samozřejmě ještě budeme rekapitulovat, byla na osmém místě a já jsem slíbil dnes, že zaspívám první píseň, jo, vlastně první píseň v pořadí. Ahoj Tome, co písnička Marie? Marie je ještě ve hře, stále, jo, anebo taky není. Hodně tajemný teďko. Zatím dobrý, hele, Simo, díky. Oda. To je pravda. Martino, jak to myslíš? Pravda, konec konců je všechno, jo. Třetí místo. A my se jeli. Přátelé, třetí místo v naší hitparádě obsadila píseň. Jo, a já vám neřekl úplně přesně to čtvrtý, já jsem to tak naznačil pouze gestikulací svých rtů. Na čtvrté místě se umístila píseň Napojen. Šárko, není to neklid, bohužel mi... Tady někdo hodil kámen. Zřejmě nějaký pták. Asi se mu zželelo už dohnoucího Františka. Přátelé, čtvrtý tedy Napojen a třetí místo obsadila píseň, ještě čtyři, ano, obsadila píseň, ještě to chvíli napnu, jedno. Marie! Marie je to, Marie je na třetím místě. Pokud to někoho z vás překvapuje, pak patřím k vám. Myslel jsem, že Marie, jo, že to krutě skrouhne, ale třetí místo. Třetí místo. Co ještě tady, pojďme si ještě popovídat, jo? Ať to máme dlouhý, začínám se rozjíždět, jo? I trochu potit, musím říct, ale to nevadí, protože to k tomu patří, jo? Jaké koláče sledovanosti. Napojen hraju tak často a nechápu, jak je možné, že to vždy nikdo nezná. Martine, to jsem nepísnat ani, ne? Zdravím z Oslovenska, jasné, Veronika, těž tě zdravím, čauko. A pojďme se teda přemístit k druhé pozici. Druhé místo, kdy zavítáš do ostrova? No, tak až nějak pozvete, Davide, tak to nějak vymyslíme, že bychom to... Už si všimneš toho Rakouska? No. To si všímám, Rakouska hodně. Rakouska si všímám dost. Jsme tam byli s kamarádem, jo, na dovolené, s Braněm Holičkem. Jsme vzali děti, jo, vyjeli jsme na dovolenou.
Takový, to se může vlastně jmenovat ten pořad také volné asociace, jo, protože to opravdu nemá hlavu a patu byste těžko hledali. Už máš po stresu, máš tady 2400 lidí. Děkuji, je zpátky ten stres, Jitko, to v pořádku, děkuji. Jak se má tvá skvělá rodina? Pozdravuji. Mám pocit, že se teďkom jednak dívají na mě a že zároveň buď to probíhá jakási kojba a nebo omývání chlapce. Josefína je na prázdninách u babičky. A do klucového tedy prides? No, to je taky, to bude takový klucový okamžik zřejmě našich životů. Trnava zdraví, Trnavo, zdravím tě tež, přijď do tábora. Času málo, ale rozhodně jo, milý Žižko. Česko, to jsem říkal. Náš 18-měsíční syn se při pohledu na tebe uklidnil a hltá každé tvé slovo. No, tak aby mu nezaskočilo, ono taky ty slova nejsou úplně vyváženy ode mě. Posílám pozdrav z města Komenského, jestli pak uhádneš, které to je. Andreo, to mám velkou radost, že jsem to přečet teďkom, protože to je to, ne, to sní návod. Dole, ne, pod tím, pod mlounem. No, tak jsem se taky chodil na základ. Zrychli to. Ano, přátelé. Druhé místo obsadila píseň, která je velmi naléhavá, taky už stará, jo, a jmenuje se Chybíš mi, na druhém místě. Pro mě osobně překvapení, kdo to má podobně, tak je taky překvapený, jo, to vlastně dává logiku, tak ne. No, ale teď jsme před místem prvním, ale jak to u těch správných hitparád bývá, budeme napínat. Zahrajuj, jo, rovnou. 2500 lidí, tyjo. Přátelé, to je opravdu, to je jízda. A na mě spadla kytara, jo, tady možná budu muset ještě doladit, nebo respektive budu se tvářit, že ladím kytaru, jo, upřímně řečeno. Já to mám z hlasivky, toto propojený. Zahraju vám tedy... Co nedovozíte? 2-6, stoupá to. Můj malý synovec, vždy keď idem so sestrou v autě a už pláče a nic ho neuklidní, tvoje pesničky jsou balzám. Hned ho to uklidní a zaspí. To je krásné. Nechám se jednou balzamovat vlastníma písničkama. Toto je první místo, přátelé, jo? To zase takové překvapení vlastně konec konců asi nebude. Dnes v noci jsem ze spaní křičela tvoje jméno, já vím, že nejsi rád, ale nejde zapomenout, jak při každém slově. Přivíráš víčka, prosím, vyslyš mojí zpověď, už jsme starý na psaníčka, jsem bytost vodních par, živa jenom z tvého dechu, já vím, že nejsi rád a že ti to k vzteku chci ti všechno říct. A pak se někam schovat, třeba pochopíš, jak je těžké nemilovat. Mezihra, jo, představte si Jirku Kučerovského, anebo možná v tuhle chvíli ne. Zase zrychlil se mi dech, jak maratonským běžcům, co je to za příběh. Bez lásky, bez milenců nemáš slov. Gesta i v čine a já tu zůstanu, ztracené malířské plátno, třeba se vrátíš a já zas nechám se napnout, prosím, maluj mě, tvoř k obrazu svému, nech mě schořet, už nikdy o nás nemluv. Jsi mé úzko, jsi krev řezných ran, ačkoliv nechci, jsi ve mně uschován, jsi zvuk, když padnou minarety, slzy můz. Jsi mé úzko, jsi krev řezných ran, jsi ten, kdo vchází nepozván, jsi zvuk, když padnou minarety, slzy můz. A Jirko, pojď! A Jirka jde. Až splynu se vzduchem, nechám rozplakat, nebudu vším. Tím, co lidi k propasti svede, budu krysařovou flétnou a ozvěna v tvé duši, pak ptáci tiše vzlétnou. My nedali tušit, že se nebe nakloní a zatře se světem tvé černé svědomí, poprvé promluví k obětem nerovných bojů.
Jsme se ve středné války srdečních nepokojů, co spozoroval z dálky. Jsme úzko, si krev ze svých ran, ačkoliv nechci, jsi ve mně uschován. Jsi zvuk, když padnou minarety, slzy můz. Jsme úzko, si krev ze svých ran, jsi ten, kdo vchází nepozván. Jsi zvuk, když padnou minarety, slzy můz. A teď už je to celý exibice Jirky Kučerovského, kterého zdravím, který se včera pokusil před celé vysílání, ale nepodařilo se mu to, protože je na tom s internetem podobně jako já. Sedím tu na terase, spocený jako, víme co, ale nepoužívám už zprosta slova, protože Bůh to pak musel znova opakovat, že není to správné je užívat, ale proč bych tohle měl zažívat? Zkrátka a dobře tu s vámi včil sedím, piju kafe a do mobilu hledím, vy píšete mi, já vám odpovídám. Sima tady má smajlíka, který brečí, Simo, neplakej, smajlíkama, těma emotikonama, protože je lepší být tu s náma, máma, to snad nevidí, že to tady dělám tak, jak to dělám. A teď už odkládám kytaru od svého těla. Jakub Melmr Hanzal správně píše, že to slovo, které jsem vynechal, bylo prase. A improvizácia, píše Valerí, ta mně je vzácná, myslím ta improvizácia, ale vím, že jsme za dlouho nepočuli. A proto dávám ju tu teraz, abych takhle čisto z nuly, tu z teraz i... Dobrý den. Máme tam souseda, jo? Já tady ruším i lidi totiž, tady... Jo. Jak ten nebyl příjemně nalezen? To nevadí. Přátelé, to byla píseň, která zvítězila, jo? Byla to píseň, která se jmenuje Nina, no, tak o lásky. A rusky umíš? Ruský standard, ty občas, ale nedělá to dobrotu. No ty kráso. Lenko, jak to myslíš, no ty kráso? Děkuji, že jsi. Anamor, já jsem taky rád, že jsi. Poněvadž, kdyby jsme nebyli, nemůžeme si říkat, že jsme rádi, že jsme. Jo. A teďkom už právě přichází ten okamžik, že si říkám, abych jako vás nepřesycoval, jo? Protože přece jenom páteční večer, jo, je krásně. Teda aspoň tady. Jestli u vás není, tak je mi to líto a pošlu vám tam šup. Dneska jsem, podívejte se, co jsem dostal od svý ženy, jo. To jsem dneska dostal a jsem hrozně šťastný. Takže pomocí tohohle toho krystalu, jo, ten se zapojí do centrálního mozku lidstva a dokáže posílat počasí. A znamením toho, že bych měl přestat mluvit, je to, že říkám věci tohoto typu. Přátelé, moc vám děkuju za to, že jste se mnou strávili čas, který byl velice příjemný. Jo, byl to takový hit parádní čas. Děkuju vám za pozornost a doufám, že při tomto pravidelně nepravidelném pořadu, který se vysílá živě, neboli live, jo, se zase někdy uvidíme. Děkuju vám, těším se na vás, mám vás rád.